No ahoj, my jsme zpět a... ahoj, my jsme zpět tady s Izabelou, tady s Wolfem, ahoj. Tady s Izabelou koňskou nohou. A s Wolfem. A tady s Kaden s fialovou nocí. A s našima krásnýma novýma botama, které jsou úplně hnusný a které jsme dostali za včuhle. Já už jsem jednou taky zelený dostala. Ale jsem úplně... Já jsem si jednou koupila zelený. Ale měla hezký den, ale byl... Konec dobrý, všechno dobré. My pokračujeme v úkolu, že Izabelo? A teraz máme někomu donést jídlo. My natáčíme tenhle druhý díl hned po tom prvním. Teď se zase sekáš ty, haha. Ale ty jsem zasekla dvakrát, já jenom jednou. Zas opakuje s Arabem a zas opakuje s oným, jak se jmenuje, Grayem. Ne Grayem, Firem. Tahle holka mě doštve a znám jídlo. Musíme jít zase zpátky po další úkoly, mě už... Počkej. Čekám tě při bráně. On tady má přece úkol. Ale to jsou každodenní, jak dostáváš, že... Já tě... Napačkej, Izabelko, napačkej. Příště už to nebudu natáčet. Dobrá, tak budu. Ona už nemá úkoly. Ty smícha. Já nevím, ale to je přece... No super, musíme zvyšovat reputaci. Ale jak? Já už nemám úkoly. Já už nemám úkoly. Tak musíme Ugavino na daily, tam se začíná reputace. Úkoly. A ne tady běhat kolem stromu. Počkej, ale on má daily na... Počkat. A já mi... Zlepšuje to reputaci. Už máš otevřenou tu Green Daily Race? Ne. Já už mám úkol na otevření, jedeš se mnou? Is there a fire? Počkej. Ježi, to nesnáším. Že tam nejsou lampy. Jo, hele, tady to dává reputaci sem. Nebo počkej, pojedem tam ten hajs, já ho chci zkusit, já jsem ho jenom zkoušela něco. Placing... Ne, to jsou lampy, já to nebudu dělat. No, pojď na ten... Tak nedělejte lampy, oni to stejně mluví. Pojď na... Pojď teda na ten hajs, já ho chci zkusit tohle se mně. Já jsem ho taky nikdy nedělala upřímně, protože... Ty už budeš za chvilku 15, že jo? Jo, už to mám při... jak si ví, jak máš ten nápis, že kde jsi, no, tak při tam Jarlaheim Road, jak tam začíná, no tak už to mám při R. Jarlaheim. No, ty budeš za chvilku 15, já to mám teď v půlce, protože nedělám na tebe. Ale mě to nevadí, já chci být 14 na vždycky, mně se to tak strašně líbí, že jsem těšíš se na toto? Lisa's Return quest? No, ani ne. Já jo. Protože ty si nemám moc. Budem čarovat. Budeme se hrát na čarodníky. Z toho to kdyby skončili, to je taky to. Ty cool. Protože si mi tam teda na protokol. Hrála si ho někdy Star Stable jakože normální? Star Stable? Dvojku jedničku. A Starshine jsem taky. Cože? Za dokončení questu, za udělání tohoto raceu, jakože testnou to, dostanu 300. Pojď se mnou. A je tam prý hodně zatáček, jsem koukala na video. Kde jsi? Dej ten hajs, kde jsi? Běž za modrou tečko na mapě. Ty už ho jedeš. Jo. Tak až se vrátíš, tak dej celkově ten hajs, jakože obou. Pane bože, to jsou vážně... To jsou vážně zatačky, jak... Já to chci zkusit, to bude lehký. Já určitě se vybavám. Tam jsou taky zatačky, že... Že to nevytočíš prostě. Ne, proč ty kameny nejdou projít? Ne, Já musím dávat pozor na můj stav. Pozem. Mám super stav, ale potom jsem pomalá jak to. Počkej, kolik máš světlo? Co? To je světness, na koni. Už zás? Včera se stop dala. A protože já 11. A to jsem měla včera taky, takže pořád stejně jako. Kdo jsi ty? Já tě asi vidím. Já ne, protože tě nemám na mapě, proto jsem tě neobjela. Ajaj.
Jo, Ne, nevím, to byl nějaký. Vždyť máme grup. Sama ho dala. Co? Máme grup, sama si ho dala. No a? Pane bože. Ne, už se blížíme k té části, kterou... Jak chceš si víc reputace, kolik budu muset mít reputace, aby jsem mohla mít ten Já závod? nevím, ale vím, že mi ještě budeš muset donést jídlo pro koně. Pivo? Tak moment, tohle je ten lehký race? Really? Počkej, tak to dej, já to chci zkusit první, já tak to chtěla zkusit. Jo. Ale to bude těžký. Nebojím. Já to zase, mě to tam neskazili určitě. Ne, to já zkusím. Trošku mi zavadzáš. Zadu musí to dávat horu, nahoru. Nesnáším zatáčkový. To znělo divně. Dobrá. Ne. Rovno. Je, ten je hezký, ten velice. Jo, ještě je tam druhý. A ten je, že brutálně těžký. Tam je ještě víc zataček než tady a to musíš ještě nahoru. Víš, jak tam jsou ty. Víš, co myslím? Ten je lehký, já jsem jenom jednou nabourala. A to úplně totálně na mé skvělé. Já prvníkrát asi tak 3krát jsem nabourala. Nebo já nevím, jestli jsem nabourala, já nevím, já jsem sklerotik. Já jsem nabourala. Máme ještě 3 minuty. Já tě vidím. Já tebe taky, protože jsem pořád v tvé ryti pichnutá. Au, to bolelo. To mě jste neviděli, já zdrhám. Dobrá, já musím čeknout, jestli je to všecko, jestli je foťák v pořádku, protože je taky pád. No tak natáčí to, řekněme, že to natáčí. Natáčí, rozlučka, čau. Čau. Čau, Wolfie Magic, čau.